Takže čusec, vítejte dneska u pokračování z rozmetání hnoju, u novýho farmlogu. Vlastně natáčím to týden po videu, nebo po předchozím videu, co vyšlo z rozmetání, který vlastně jsme teda ukončili tím stylem, že v podstatě bylo tak tvrdo a sucho, že to, co jsem rozmet, nemohl ani zavorat. Což se nám teda jako podmínky trošku zlepšily, teďka nám asi 3 dny sprchlo, úplně přesně kolik sprchlo nevím, ale určitě to teda ta orba vypadá mnohem líp. Přezuli jsme pluh, takže nový špičky a želízka jsme tam dali, což taky určitě pomohlo, ale musím říct, že stejně ta orba není taková, jaká by jako měla být. Na to, že dřív prostě, když to tak vemu, na podzim byl problém ten pluh utáhnout tý zemi, to byla mazlanice, tak teď je fakt furt, dá se říct, extrémní sucho. Nebudu říkat, že ne. Furt ta orba není taková, nebo ty podmínky na tu orbu nejsou takový, jako by měly být, si myslím. Ale určitě se to teda zlepšilo. Ne, že ne. Takže pokračujem. Jinak teda tohle rozmetadlo asi bylo předposlední. Jak můžete, nebo uvidíte za chvilku, nebo můžete vidět, už vlastně se blížím do finále. Nevím, jestli se mi to vejde na jedno, ale myslím si, že tam bude ještě tak 2 rozmetadla zhruba. Odhadem. Takže já dneska budu mít rozmetýno. Ale není to teda úplně poslední rozmetadlo, co budu rozmetat teďka. Ještě vlastně máme slíbený hnůj z bažantnice, takže ještě mě čeká dojet pro hnůj do bažantnice a ten taky rozmít. A pak ještě tady soukromník asi bude chtít něco rozmít, nějaký hnůj, ale to ještě není jistý. Takže já určitě ještě mít rozmetadlo nebudu. Ještě to nechám zapřežený pořád a uvidí se. Sníme rádio. Jinak teda Všechno šlape jak má. Všechno bez problémů proběhlo. Práce šla krásně od ruky. Takže spokojenost. Děkuji vám za komentáře u předchozího videa vlastně z rozmetání. Jsem rád, že takhle komentujete, že mi občas třeba poradíte nebo tak. Třeba děkuju za ten komentář s těma náhradníma dílama, že většina se ještě sehnat dá. Potom tam někdo komentoval, že to byly poměrně dobrý rozmetadla, že jich měli hodně. Myslím si, že jako je to dost možný, protože vím, že tady ve okolí jich taky dřív vězdilo mraky. Ne, že ne. Takže tak. Určitě děkuju za lajky, komenty. Je to fakt super. Bavíte mě čím dál víc. Jsem rád, že to sleduje čím dál víc lidí. Takže určitě tam mrzkni odběr. Jestli jsi tady na tom kanále poprvý, nebo ho tam nemáš. Jinak teda, kdyby vás zajímalo něco vlastně o mě jako takovým nebo naší farmě, tak se určitě podívej na video 1000 odběratelů. Zmiňoval jsem tam tak nějak stručně zhruba všechno, co si myslím, že
by vás mohlo zajímat, kdyby tam byla věc, která prostě ses nedozvěděl, tak určitě okomentuj, buď tohle video, nebo to 1000 odběratelů. Já ti rád nějak odpovím, buď to formou jako videa, kdy ti udělám odpověď ve videu, a nebo okomentuju tvoje video a odpovím ti. Takže tak. Takže tak, co vám budu vyprávět? No, to je super, děkuju všem takovým těm skalním fanouškům, který vlastně mě podporují už od začátku. Vážím si toho, ne že ne. Kůže, já jsem to vzal i s vínou trošku, to nevadí. Takže tak, no. Jinak teda ještě pro ty, kteří jsou tady noví, je v popisku dole pod videem, najdeš můj Instagram, kde mě můžeš sledovat, kde taky sem tam něco přidám, nebo tak. Takže tam určitě mě sleduj, jestli tě moje tvorba baví. Nebudu říkat, že to taky není fajn, určitě mi tam píšete a tak. Jediný, co teda, když už jsem u tohohle popisování a zmiňování, tak prosím vás, už jsem to v nějakém videu zmiňoval, ale zmíním to teda znovu. Nepište mi, kdy bude další video a tak dál. Prostě jsem rád, že mi napíšete nebo to, ale potom už je to až otravný. Když se furt ptáte, prostě, jak už jsem v některých videách říkal, ty videa budou vycházet ne pravidelně, prostě občas víc, občas míň, někdy v týdnu, někdy o víkendu. Zkrátka netlačte na mě, stejně já vám ty farmlogy točit nebudu, když mě to nebude bavit. Takže tak, takže to bych vám chtěl říct a doufám, že se toho trošku budete držet. Takže tak. Jinak teda si myslím, že vlastně videí vychází spoustu vlastně těch fanvlogerů. Ranec, co vám budu vyprávět, si myslím, takže je furt na co koukat. I když teda musím říct, že takový ty skalní farmlogeři, nebo jak bych to řekl, je teď teda úplně vydat. Kurde. Lepše rukující. Ty teď úplně videa teda nevydávají tak často, jako to bývávalo. Ale já je osobně jako chápu, protože ono to nějaký čas zabere, ne že ne. To video se stříhat, natočit a tak dál. Teďka jsme se postavili na tři trošku, dobrý, tak.
úplný maraz došel. A upal do jistě. Snažím se to nebrat vínou, ale někdy se to prostě ještě jinak nepovede. Až to trošku zadloubnu do země. Rozhoši tady, hnoji, a co, zvedneš to? Nezvedneš. Hoši, teď vám ukážu jeden triček, jo. Opřeš to o sajtnu, nakloníš, přitom zvedneš a zvedneš nahoru. A je to. A teď už se to prostě tam povede nějak vyložit. Tak. A je to. Hej. Na to vždycky přijde člověk až časem. Takovýhle vychytávky, jak si pomoct. Myslím si, že ty sajtě to neublíží. Dost tak těžký to taky není. Takže v pohodě. Jak teda jste mi tam psali, ať natočím vlog z Orby, nebo video z Orby. Třeba taky bude, uvidím, jestli mě tam za to někdo pustí. Ale myslím si, že by mohli. Takže tak. Sednem, zařadíme loketku a valíme. Jinak jste se si všimli v předchozích videích, tohle je držák vlastně na separátor na ovládání a Stray ho tady měl, když potřeboval nutně sbírat brambory a 110 vlastně byla v servisu, tak na to napasoval vlastně ovládání u sběráku. Teda od sběráku, od bramborového kombajnu a zůstalo to tady a musím říct, že to je takový dobrý držátko docela, když takhle člověk tady jezdí přes ty hrby, tak se to chytne, vychází mi to akorát na ruku, asi to i zůstane, je to docela, akorát to teda nastříkám asi na černo, ať to vypadá trošku líp a jinak paráda. Taková vychytávka. Jak? Ježišmarja, no. Jinak co jsem to chtěl říct. Jo, jinak vlastně ve výbavě si člověk může dát i ten panel. To je potom paráda, to se člověk může držet jak klíště a neudělá s tím nic. Tak, 8 km hodině, zapneme náhon, konstantní otáčky a valíme. Jinak můžete vidět Kvernelanda, Plužík, vlastně s Pakrem, to vlastně náš pluh, to se tam někdo taky ptal od minulé videa, je to pluh, který je u nás už hodně dlouho, vlastně kupoval se za ten první case, co jsme měli, za tu 130. Takže ve finále tenhle pluh už tady u nás bude tak, no, 15 let 100%, ale jako řekl bych, že klidně víc, když tenhle traktor je tady 12 let,
To klidně možná takových 16-17 let, ale nechci kecat. To úplně přesně teda nevím, ale jako je tady dlouho a je to parádní mašina. Nikdy se na něm neřešilo nic vážného a orá fakt super. Nebudem říkat, že ne. Ale to bych vám rád právě natočil třeba v nějakým tom videu z orby. I když já teda oral naposled bude tak 3 roky zpátky možná, co jsem jezdil s pluhem. Takže bych se klidně i rád svéz po dlouhý době. Tak uvidíme, co a jak. Jinak teda, jsem se bavil s Martinem, starým Zetorákem, tímhletím ho zdravím. A on mi říkal, že vlastně já teda točím to rozmetadlo, to je remáčko na 540 otáček. A on mi říkal, že trambusy snad točili 800, takže bych to eventuálně mohl klidně točit na 1000. Ale teda zdá se mi to zbytečný, ale schválně by mě to teda zajímalo, tak jestli někdo víte, mi určitě do komentáře napište, co je na tom pravdy. Já to osobně teda nevím, já to netuším, co točí trambus nebo tak, ale točím to na těch 540, myslím si, že je to v pohodě, že je to rozházený pěkně a že tomu rozmetadlu určitě neublížím. Takže tak, ale tohle to by mě schválně zajímalo, tak když tak do komentářů určitě, pokud někdo víte, tak napište schválně, ať jsem teda něco chytřejší, jo. Sedláme zase opět do mašiny zetorácký. Tak já si to rozmetadlo dám. Asi tak zhruba jak bylo. To moc nevymyslím teďka. Přebudu to asi schrnovat směrem sem takhle. Takže to postavím. No, nechce se mi chodit tím chvílem teda. Kdybych to postavil nějak zhruba tak, jak bylo. Tak. Už by se tam asi mělo vejít. Takže vám natočím ještě, jak to tady budu dočišťovat. A bude to asi pro dnešní video všechno. To tam nemůžu. Uleželej ze spoda. Ještě k tomu asi vždycky naberu trošku hlíny. Protože to chci tady vyčistit tak trošku jako pěkně, aby se tady s pluhem člověk potom hnul, protože zavorat
takhle po hnojništi není žádná sranda. Většinou to moc pěkně nejde. To vám budu povídat. Vidíte sami, že se tady betonu, který je v podstatě prázdný a ještě dotížený. Na předku občas nemůžu hnout. Žádná sranda.
není to. Nebo ne úplný, není to, ale... Náš hrůj rozmetenej. No, to hruje. Vlastně z Bažandice, jak jsem zmiňoval už, toho by měly být asi zhruba 2 megy. Nebo já si tam dojedu 4x rovnou tímhle a rovnou do rozmetu. Uvidíme, jak se bude chtít. Ale možná by to nebylo od věci, aspoň bych to nemusel zase nakládat. Pak ještě kotec dole u bejků vlastně. Se taky veme na čisto. Jak se to tady zavodá. Ale tam toho moc nebude, tam bude jako tak 2 rozmetadla. Takže tak a uvidíme, jestli ještě teda pojedeme někam tam na výpomoc. Tam by ale taky měly být třeba, já nevím, 4 rozmetadla si myslím. Jenom tak na chvilku, krátka.
kámek trošku odfrknout. Minulej trošku prohnali. Když ho chcípnem, to je vlastně důvod, proč nechcípám tu pumu. Dá se mi to takový jako nic moc pro ten traktor, už to vlastně tady člověk, no nebudu říct hodí, ale měl furt by startovat a chcípat. Kor vlastně pro takhle pěkný traktor už, a je u toho ještě, ale určitě by to pro tomu turbu a tak dobře nedělalo. Jak tady vlastně můžete vidět tu hořčici, zelený hnojení. Podle mě docela vyrostla pěkně už, ne že ne, už to k něčemu bude. A je to no, já to jdu teda rozmíct. Bude vlastně myš z hnoje zde jí běhá. To bude vlastně pro dnešní video teda všechno. Já se s váma loučím a je to teda vlastně poslední video z hnojů ode mě. Takže doufám, že aspoň se bude líbit. A mějte se pěkně no. Takže se s váma loučím a zase u dalšího videa. Takže čusec.